Skrze poslaneckou sněmovnu, senát i prezidentskou kancelář. Je to zákon o fotovoltaice. A fotovoltaika nás, občany, vyjde za 15 let na 600 miliard. Slyšíte dobře? Takže já děkuju ČSSD, že prohlasovali zákon, který okrade tuto zemi za 15 let o 600 miliard korun. A Zdeněk vám řekl, že to nedělá kvůli tomu, aby se hnal za nějakou mocí, za nějakým kšeftem. Honza vám řekl, že to nepotřebuje nějaký bohatství k tomu, aby já nevím, co mohl dělat. A věřte mi, když vám řeknu, že to je pravda, že vím, co říkám, protože podívejte se na mě. Já za chvilku škytnu prdnu a půjdu pod kytky, takže vidíte, že to nedělám pro svoji slávu, ale mladí lidé, který jste tady, já to dělám pro vás. Protože nechci, abyste žili v takovém vykořisťovatelském systému, oni tomu říkají honem, ježiš marna, no už jsem to zapomněl. No oligarchie to je taky, jenže oni tomu říkají, že to je způsob toto. Nic, je to normálně způsob vykořisťování, já se o tom nebudu zamotávat. Takže já vás nabádám k tomu, zpamatujte se. Tyhle ty lidi s váma nemyslí nikdy nic dobře. A že jsem s nima žil už hodně dlouho a znám je osobně ty, co vás okradli. A můžu vám říct, že to, co vám předvedli, ještě není konec. Já jsem si to dříve myslel taky, ale teď, protože jsem to ještě větší srůvý, myslím si i já dovedu představit. Takže ještě jednou. Svobodnost, rovnost, bratrství, víte, to je taková ta francouzská revoluce, ale my se k tomu budeme vracet, protože chceme mít občanskou společnost, která na těch třech principech bude stavit. Rovnost. Jak se to? Svobodnost, rovnost, bratrství. Je vidět, že ty lidi poslouchají, co říkám, protože když si nemůžu vzpomenout, tak mi napovídají. Takže tohle toho chceme docílit té občanské společnosti. Ale oni to zrovna, já to říkal, oni to za nás neudělají. To si musíme udělat sami. A tadyhle se přihlásili. Tak takovýhle mladý lidi, takový to musí dělat. Jo, se mnou počítejte, ještě jsem tam nějaký pátek, ale já to dělám pro vás, chlapci. Jo, jinak mám ještě děti, vnuky a pravnuky, tak pro ty to dělám. Taky. I pro vaše vnuky, i pro vaše děti. A teď vám řeknu něco z dne. Mě vždycky tady při těch projevech napadnou nějaký ty myšlenky. Tak mě třeba napadla ta myšlenka, že bychom se měli svým způsobem v Japonsku vás každý pozdraví s úsměvem, pokloní se vám, protože ví, že když se pokloní vám, vy se pokloníte dalšímu a ono se mu to vrátí. To všechno je, to všechno funguje. To znamená, myšlenky, které tady šíříme vám a vy budete šířit dál, tak se k vám vrátí. Když pomůžete druhýmu, tak se vám stane, že druhý pomůže vám. To všechno se děje. Když budete šířit mezi lidi nenávist, ta nenávist se vrátí k vám. Když budete šířit lidem dobrotu, pomáhat, tak se vám to opravdu vrátí. Proto se koukejte na to, jakým záměrem tady vymývají televize, nám, dětem, média, jak nám vymývají mozky.
Protože vám ukazují jenom to špatné, co v této společnosti je. Neukážou vám tu dobrotu, ukážou vám dítě, který je tělesně postižený. A na základě toho vlastně vyvolávají sbírku a soucit. A přitom tohle by tady vůbec nemělo být. Uvědomte si, že žijeme ve společnosti, kde se využívají děti v reklamách. To je nemyslitelný, aby dítě se zneužívalo v reklamě, aby se tam hrálo s tou barbínkou a druhý to dítě, který na ní nemá, aby už nebylo to správný dítě, protože to je úplně jiný, to je blbý dítě, když nemá barbínku a tak dále. Potom už si dělají ty děti. Takhle nám už ty děti oblbujou od školky. To jsou věci, které oni tady myšlenkově degradujou lidi a začínají od malých dětí. To znamená, nemáte adidasky, nejste in, jste out. Nakupujete v outletech, protože na ty obyčejný, na ty intlety nemáme peníze, nebo já tomu nerozumím. To jsou věci, které mezi nás zavádějí. Zrovna tak vlastně politický strany, vlastně, když se nad tím zamyslíte, tak slouží jenom na tom, aby vás rozdělili na ty, který budete fandit červeným, modrým, zeleným a tak dále. To můžeme pojmenovat celou Gabrinus ligu, že jo? Někdo je Sparta, někdo je Slávista, někdo je Bohemák a tak dále. To sami dělají v těle z těch politických kruhách. Rozdělují nás a pak nám líp vládnou. Oni nechtějí, aby lidi tady začali přemýšlet, aby jsme se mohli spojit. Aby jsme se spojili proti těm politickým stranám. Nebudou žádný defenestrace. A já si dokážu představit, že takový Václav Klaus bude odsouzený k tomu nejtěžšímu trestu, že to bude doživotní odsouzení, že bude doživotně odsouzený k veřejně prospěšným pracem. Bude doživotně u prospěchu každý té vesnice, kde bude pracovat, bude zametat chodníky, může roubovat stromy. A proto podívejte se, jaký tady krásně rostou stromy, jako kdyby tady byly jabloně. Já si dokážu představit, kdyby tady všude byly vysázený ovocný stromy místo těch stromů, kde z kterých akorát padá listí a nic toho nemáme. No ale to by bylo hnozný, že jo? Vy byste nechodili do krámu si natrhat ty jabka, ale natrhali byste si je tady na náměstí nebo tamhle v parku, protože tam by rostly ovocný stromy. Není zájem vám lidem cokoliv dát zdarma. Existují technologie, které můžete využívat zdarma, energii. To, že tady nikdo nemluví o volné energie z vákua, že se dá čerpat volná energie z vákua, že kolem nás je volná energie, že jsou tady, že můžeme vyrábět plně elektrický vozy, že můžeme vyrábět vozy na vodík, protože ty technologie už tady dávno jsou. To je o to. Ono jim nejde o to, aby jsme se my měli líp. Oni chtějí, aby nás degradovali, aby nás otročili natolik, že máte problémy uživit sebe, po případě rodinu, dítě a tak dále. Dneska dítě je přepich, oni nepotřebujou. Nějaký pan Bill Gates se nechal slyšet na nějakým tom jejich zasedání, že občané planety jim znečišťujeme CO2. To znamená, my produkujeme CO2 a na základě toho jim znečišťujeme planetu. Oni už vymýšlejí vakcíny, jak nás budou zbavovat plodnosti, protože co kdyby se nám ty děti rodily dál. Oni nás chtějí opravdu ovládat. A už k tomu mají všechny prostředky. Mají tady finanční baráky, mají tady exekutory, to je inkvizice. Před nějakýma 600 lety přišel inkvizitor a řekl, že jste čarodejník. Já bych byl čarodejník určitě, nebo nějaký ďábel, antikrist a byl bych někde upálený, nebo Miloš Strach to samý, jo. Tady ty lidi, kteří tady jsou s nějakým názorem, tak by byli vyhlášený za blázna. Představte si takovýho Žila Verna, kdyby tvrdil, že to, co napsal v těch knížkách, že to bude skutečnost, že takhle lidi budou žít, tak by byl v blázinci. Vůbec byste nevěděli, že nějaký Žil Verne by existoval, protože by ho vyhlásili za blázna. Dneska, když koukáte na Matrix, tak si říkáte, no to je teda. Nebo když koukáte na Avatara a tak dále, tam všude najdete odkazy. Že na začátku byly myšlenky, že všechno, co člověk vyplodil, všechno, co tady kolem vás je, vzniklo nejdřív v myšlenkách těch lidí, kteří to udělali. Někdo musel vymyslet cihlu, někdo musel vymyslet pneumatiku. To všechno vám bylo dáno na základě toho, že máte mozek, že ho umíme využívat. Takže zapřemýšlejte lidi, jestli potřebujete pana Kalouska, aby za vás rozhodoval, jestli budou církevní restituce
A jestli tady ten majetek dostane církev a vyveze se do Vatikánu. To jsou věci, které se tady dějou. Kdo stavěl tamhle ten kostel? Stavěli to naši prarodiče, prapradědečkové, praprababičky. A dneska si někdo řekne, že to patří církvi. A vyvedou to. Zkrátka tam přijdou, dají tam plastikový oltář a řeknou, že ten originál se uchová ve Vatikánu, ne? Tak jako proč? Proč bychom tady měli mít to zlato, který tam ještě na tom je a tak dále? Takže to jsou věci, které se tady dějou. Proto jsme tady, abyste vy se zamysleli nad tím, jestli potřebujeme politické strany, jestli potřebujeme Nečasy, Kalousky, Zemany, jestli přímá volba je opravdu přímou volbou prezidenta, protože nikdo z vás si toho svého prezidenta tam nenominuje. Nemáte na to právo. Politické strany, protože mají zastoupení v parlamentu, tak obcházejí 50-tisícový limit, protože oni řeknou, my tady máme 10 politiků, takže my těch 10 politiků řekneme, že náš kandidát je pan Zeman, nebo tamten, nebo druhej. A to jsou zase podvody. Všechny politické strany mají dohromady zhruba kolem 100 000 členů. Tolik lidí my jsme přivedli 15.3. na Václavský náměstí, sem do Pardubic, do Brna, do Ostravy, do Děčína, tam všude bylo zhruba kolem 100 000 lidí. To bylo víc členů, než mají politické strany dohromady. Oni by mohli postavit maximálně dva kandidáty na prezidenty. A díky médiím už se tady prezentují lidi, že sbírají podpisy, že jsou to kandidáti kandidátů na prezidenta. Dokonce pan Dlouhý si to platí 20 korunou za každý podpis. Takže až sem přijede pan Dlouhý, vemte si od něj 20 korunu, podepište mu, že chcete, aby kádrová rezerva komunistické strany Československa, aby kandidovala po 23 letech na prezidenta. Je to v pohodě, bude to lidový prezident. Žádný z těch kandidátů, který tam do dneška sedějí, nebo který do dneška byli vyhlášený, nejsou lidoví. Jsou to všechno odpadlíci politických stran, anebo noví, že budou pan Zeman najednou dneska bude jako ten mimo politiku. On už teďko nebude vlastně politik, pan Zeman. On bude prezident, on je apolitický. A přesto se tam dostává díky hlasům. To je neskutečný. Jo. A občané, já vás chci ještě upozornit, že on mluvil nádherně. A ještě ho doplním, protože on je spolupodatelem toho oznámení o trestných činech. Tak vám musím oznámit, že všichni kandidáti na prezidenta jsou tadyhle oznámení pro zločiny proti lidskosti, důstojnosti a svobodám občanů České republiky. Tak to jsou ty vaši kandidáti, který jsme obžalovali až do Evropské unie. A sbíráme podpisy na to a dáváme to státnímu zástupci, aby ho stíhal. Tak to máte pěkný kandidáty, tak to vám teda gratuluju. Ale víte, proč to děláte? Protože vy ani nevíte, že jsme je obžalovali. Protože televize to tam vůbec nepustí. Protože my jsme televize veřejnoprávní obžalovali taky. Protože oni podle ústavy mají povinnost vás, občani, objektivně a pravdivě informovat o nejdůležitějších věcech v tomto státě. A jim se to, že jsme obžalovali všechny za zločiny proti lidskosti, nezdá tak důležitý, aby vám o tom řekli. No fuj, média. Tak helejte, my vám vzkazujeme, že na vás prdíme, my si to mezi ty lidi dostaneme sami a už víme jak. A dáme to tam i s tím, nejen s tímto oznámením, ale i s druhým oznámením, který dáváme do 14 dní do Štrasburku k Mezinárodnímu soudu pro lidská práva a už vás tam budeme jmenovitě dávat. Ne obecně, že jste to všichni od ledna 1990 do současné doby. Seš tam, Kalousku, neboj se, Drábku, Klauzi, všichni tam budete. A všech 93 poslanců, co zvedli Pracku za ty restituce. A zítra, jestli se k ním ještě někdo přidá, tak jich tam bude víc. A všichni tam budou, a jmenovitě. Já mám zase jednu takovou tu myšlenku k té přímé volbě prezidenta. Představte si, že tady koukáme na ty farmy a na tyhle ty superstar a Československo má svojí star a superstar a tyhle ty. Představte si úplně v pohodě, že se takovýmhle způsobem budou prezentovat prezidenti nebo kandidáti.
Ale na základě toho, že ty lidi, kteří tady, bydlíte tady v Pardubicích, Pardubicích je zhruba, já nevím, 100 000 obyvatel, cca, jo, tak 100 000 obyvatel. Tak si představte, že 100 000 lidí, z toho bude nějakých, já nevím, dám příklad asi 50 000 voličů, 60. Tak těch 60 000 voličů si napíšou svého vlastního člověka, který by chtěli, aby byl kandidátem na toho prezidenta. Vašeho tady v Pardubicích. Můžete si napsat třeba, že chcete, aby to byl Václav Klaus, momentálně žijící na Pražském hradě a tak dále. Takže vám stačí, abyste si napsali na ten papír vašeho kandidáta a toho normálně hodíte do schránky anebo ho přihlásíte e-mailem z domova. Tyhle ty adresy, tyhle ty jména vás lidí se sečtou. To znamená, přijdete na tu adresu a tam se sečte, že tam byl pan Vopršálek, Horní Polní, 20 hlasů a tak dále. A ten, kdo překročí limit 1000 hlasů, 1000 vašich hlasů, tak tohohle toho člověka zaevidujou a pozvou ho do České televize, kde bude mluvit stejně, jako se mluví dneska v té farmě. Akorát, že nebudete koukat na to, jak se dojí kráva a tak dále. Já neříkám, že to není zajímavý, protože mě to poučilo dost. Ale, nebo jak dospívá a jestli je to československá superstar nebo česká a tak dále. Ale budete rozhodovat o tom, kdo z těch kandidátů na toho prezidenta, který překročil limit 1000 hlasů. Protože tolik je limit, který si můžete založit politickou stranu nebo politický hnutí a jít do vole. Takže kterýkoliv občan, kterýkoliv občana si zvolíte a on překročí hranici 1000 hlasů, tak ho v 10. kole už máte mezi posledními 10 a tam si můžete rozhodnout, kdo bude ten váš kandidát na toho prezidenta. Protože tímhletím způsobem, přes internet, přes televizi, jenomže dneska už ta televize vám ty kandidáty vybrala, už vám jich dala 10, ještě se dozvíte, že tam bude třeba nějaký pan Vandas, nebo já nevím kdo ještě, aby jako to do tomu dalo ještě tu větší šťávu, že jo, tak dále. Zase jeden z vás tam řekne Vandas, tak tam bude Vandas. Asi tak, jo. Takže takovýmhle způsobem se tady lidem říká, že tady je přímá volba prezidenta. Je to podvod, politický podvod, na vás, na lidi i na mě, na každýho z vás. Je to podvod. To není žádná přímá volba prezidenta. Miloši, dej tam něco, ať to tady trošku rozjede. A všechno tohleto je podstatou skutkového, podstatou trestného činu vlastizrady a kolaborace s cizí mocí. A za to jsme všechny obžalovali, protože oni nám nebudou rozvracet republiku a rozkrádat všechny majetek, co patří lidu. Tak oni vám to auto vykoupěj, druhý den, a napočítaj vám 50 000 pro nárez. Za to auto. A strhnou si ho hned z tí ceny. Oni vždycky vydělají. Vydělají realitní makléřové, vydělávají tady ty, co vám procentovávají elektriku, vodu. Ty všichni vždycky vydělají. Jenom dvě lidi to budete platit. Než si uvědomíme, že tyhle ty lidi vůbec nepotřebujeme. Že nepotřebujeme politické strany jako zprostředkovatele k tomu, abyste věděli, že je blbost tady postavit bazén za 700 milionů a dalšíma 10 milionama ho každý rok dotovat. Protože je to blbost. To jsou věci, které tady nechtějí, aby tady zasněly. Proto se nedozvíte o tom, že se 17., 18. a 19. listopadu v Praze něco bude dít. Ale slyšíte to, protože jste šli náhodou kolem. Takže já vás zvu na Václavský náměstí, protože ačkoliv se vám to může líbit, nebo nemůže líbit, nebo nemusí, já nevím. Ale všechny ty úřady, které za to můžou, sídlej v Praze. Oni spolehají na to, že Praha patří ODS. Ale já vám řeknu, že na Jižním městě bydlí 120 000 lidí, kteří jsou stejně v prdeli, jako vy tady. Pardon, že jsem to řekl tak doslova. Protože někdy ta prdel se musí říct tak, jak slovo patří a tak, jak to tam patří do toho. Takže celý Jižní město, v Bohnicích, v Ďábricích, tam všude ty lidi jsou stejně na tom, jako vy tady. Takže nevěřte tomu, že v Praze se žije blaze, možná ano, někdy, dřív, ale dneska je to tam draze. Protože člověk nemá na to, aby tam měl někde tu zahrádku a tak dále. Takže
Stejně jsme tam v prdeli jako vy tady. Když mi někdo řekne, jdi do prdele, ale jdi do prdele, máš ty blbý keci. No tak možná jo, ale v té prdeli už jsme dneska všichni svojí hostejností. Takže nezlobte se, že jsem tady asi pětkrát řekl slovo prdel, ale je to lidský slovo. Takže děkuju. A já bych Zdeňka ještě doplnil, jak jsem tady zezadu slyšel, že mluvil o těch podvodech. Ano, to jsou klasické podvody, proti kterým by nás měl stát chránit. A představte si, oni je podporujou, oni tomu a těm zvoček tady, co mluvil Zdeněk, oni jim ještě doporučí, aby si na tom vydělali, tak aby vám dali, nahráli nějakou půjčku nebo hypotéku, místo aby jim v tom zabránili, aby vás vycucali ze všech peněz. Je to státem řízený podvod a proto ten Akvinský měl pravdu, protože stát bez spravedlnosti není nic jiného než banda zločinců. Já jsem teďka šel tamhle kolem, náhodou kolem tamhle toho stojanu, na kterým je kandidát ODS na hejtmana Pardubického kraje a jmenuje se Petr Tupec. To je jedno, jak se jmenuje. To, že tam, že prostě vůbec nějaký, jo, je tam ještě reklama, odpovědné řízení kraje, něco takovýho. Jak prostě si může ještě někdo dovolit dělat něco tak drzýho jako reklamní předvolební kampaň v tomhle systému? Jak je tohleto ještě možný? Když jsou ty politické strany tak zprofanovaný od začátku do konce, od zhora dolů, skrz na skrz. Každý se nedá říct jinak, než že ODS je zločinecká organizace, že je to mafie se vším všudy. Stejně jako ty ostatní politické strany. Ale u té ODS je to nejvíc, protože jsou toho nejdíl. Ta drzost je zarážející. Tohle to je potřeba úplně zmínit. V téhle věci to myšlení o té správě, o té samosprávě. Tady musíme si všichni odvyknout, že si budeme volit někoho, kdo bude rozhodovat o tom, co budeme nebo nebudeme dělat, co se bude v té naší nebo v tom našem kraji dít. O tom se musíme naučit rozhodovat sami. To je podstata přímé, skutečné demokracie, ať už tomu říkáme jakkoliv. To je podstata té evoluce, kterou máme před sebou. Že už nad náma nebudou žádní páni, kteří by rozhodovali o tom, co budeme my dělat. Ale že my si buď budeme volit správce, lidi, který budeme pověřovat tím, co chceme, a oni, když to nebudou dělat, tak budou odvolaní a případně potrestaní. Tohle v současné době nefunguje. A přitom by to mohlo fungovat třeba tak, že se tady obyvatelé dohodnou na tom, že chtějí třeba obecní vodovody, obecní kanalizaci, obecní elektřinu, obecní dopravu, třeba městskou hromadnou dopravu takzvaně zdarma, placeno jenom prostřednictvím daní, což jsou obrovské úspory, že chtějí obecní byty, obecní školu, třeba a tak dále a tak dále. A to všechno budou věci, které nebudou dělaný pro zisk nějakých korporací nebo nějakých mafií, ale proto, aby jsme tady všichni mohli slušně žít. Takže co teď s těma krajskýma volbama? Vykašlat se na ně, namalovat všem tykadla. Já bych řekl, že prostě k těm volbám nemá smysl chodit, protože ať tam je Petr nebo Pavel, tak tenhle volební systém tam šíří jenom tu největší špínu národa. Takže podle mě, občané, nechoďte volit,
ať je volební účast co nejmenší, ať si lidé, a hlavně ty nahoře, musí uvědomovat, že lidé nechodí volit kvůli tomu, že nevěří tomuto volebnímu systému, který je naprosto zprofanovaný a zaprodaný politickým stranám. Tak a Verunka tady chce pustit písničku pana prezidenta, aby jsme si uvědomili, jak pan prezident na nás myslí, jak nás má rád, jak nás miluje a udělá pro nás všechno, aby nás zaprodal cizím korporacím. A já věřím, že se ještě máme sílu zvednout. Že alespoň to 1% národa dokážeme urvat do té Prahy a dokážeme ty lidi zvednout a nechat jim ty hlavy narovnaný tak, jak je mají mít. Dost. Jeden. Ne, tak to je jiná písnička. Tak já jsem tam měl jinou, tak ji tam musím najít teda, no. Když teda dcerunka tady... ...děl na to, že vždycky přišel do té hospody, tam se s ním ty lidi bavili a on pak ty vtipy prodával. Takže bavte se se mnou dál, protože teď jsem se tady bavil s kamarádem a on říká, jako, oni by snad chtěli, aby jsme odsud utíkali, to je pravda. Oni by chtěli, aby jsme odsud utíkali, ale my utíkat nebudeme, protože... To mě přivedlo na tu myšlenku, že vlastně v 70. letech tady vznikal prognostický ústav. Víte, co to byl? Víte, proč vznikal prognostický ústav? Ten vzniknul proto, aby oni se koukali do budoucnosti. Prognozovali to, co se tady stane. To znamená, zkoušeli, vymýšleli a koukali se do budoucnosti, co tato zem udělá. A protože věděli, že máme určitý periody, 68, 48, 88 a ono se dostalo až o rok pozdějice a tak dále, tak oni už na to byli připraveni. Vznikla charta 77, která byla založená na 7,7 slušných lidí, všechno ostatní tam byli infiltrovaní komunisti a STBáci. A byli připraveni, protože začali vyhazovat ty lidi. Já jsem koukal na ty upoutávky toho filmu českého, toho seriálu, Vyprávěj. Já jsem jenom zvědavý, jestli tam konečně tu pravdu řeknou, ale oni ji neřeknou, protože oni už to teď mají natočený tak, že vlastně v roce 89 tady opravdu byla revoluce. Ne, byl tady podvod. A protože oni věděli, že ten podvod přijde, oni se na něj připravili, tak měli tenkrát postavenou tu chartu 7,7, kam nám infiltrovali tyhle ty komunisty a tak dále. Pak měla ta komunistická strana ještě ty kádrové rezervy, což byly ty, které nebyly vidět. Jo? To je to samé, jako když si dneska řeknete a přesvědčili jsme se ve volbách, které byly minule, křížkujte a ve finále vy křížkujete ty nahoře a budou tam ty ze spoda. A oni to věděli, to znamená, stejně se jim nestalo, protože jste mohli křížkovat a zjistili jste, že jsou tam pořád ty stejný. Proto máte to myšlení nastavené tak, že ačkoliv uděláte cokoliv, tak se tam stejně dostanou zase jenom ty samý a zase budou krát a zase se to bude pořád dokola. A to je přesně ono. Oni to věděli už v roce 89, takže v 70. letech začaly tyhle ty tichý komunisty, o kterých se jako... Že jsem tamhle někde vyjádřil v hospodě, hele, komunisti jsou svině, jo, a oni teďko ho někde zmlátili a hned se musel vystěhovat do Švýcarska. A hned tam našel tu práci, i když oni říkají, že ne, že to bylo těžké, jako jo, že tam jako se těžce uplatňovali a tak dále, protože jako byli ty disidenti a to, že to bylo těžké a tak hned je zaměstnala Svobodná Evropa a další a tak dále. Dokonce Karel Kryl, když se vrátil, tak měl asi 3 lidi, kteří pracovali ve Svobodné Evropě a donášeli normálně na něj, nemám. Jo, takže to jsou věci. Takže ten prognostický ústav tady vlastně vyprodukoval to, že oni věděli, co přijde. Oni na to byli připraveni. A já vám říkám, že dneska jsou na to připraveni obzvlášť. Protože každá politická strana má dneska v Praze nějakým způsobem iniciativu, alternativu. Počítají s odborama. Mohli vás přesvědčit 21.4., že odbory neudělají vůbec nic. Naopak, ještě si ten odborový boss jde sednout na pivko s Kalouskem a řekne, hele, to jsme to s nima zatočili, co, podívejte, blbci, hele, tlesknul jsem a odešli domů a jsou doma. Už sem nepřijdou, mě sem neposle. Žádná generální stávka, kterou tam vyhrožoval, odboráři neudělal. Za celých 23 let odboráři, jejich bosové, neudělali vůbec nic. Díky nim tady máme
vlastně občanský zákoník, který už nestojí na vaší straně. Máme tady ten další, ten pracovní, ten taky už není na vaší straně. Protože když budete marodit tři dny, tak marodíte ze svýho a tak dále. Zdiskreditovali, zničili tady a pomocí i těch odborů, který dneska jako my jsme k ním, já si to pamatuju, my jsme tam jako skutečná demokracie měli manifestaci a protože nám magistrát jde po krku a nechtějí nás tam dovolit mluvit a tak dále, tak se o 4 hodin ráno stavělo pódium a o 10 hodin, kdy jsme tam měli mít manifestaci, aby jsme přivítali odboráře na tu jednu hodinu, tak už tam bylo pódium a nikdo nás na něj nepustil, ale my máme to svoje pódium, takže jsme tam vylezli a mluvili jsme, pozvali jsme ty odborový členy, protože klasický odborář je stejný člověk jako já, jako vy a tak dále, ale oni je řídějí ty nahoře. A představte si, měli jsme domluvenou spolupráci s jedním, který vyhrál ten spor a byl to ten Dušek. A on už dneska kandiduje. On už dneska kandiduje za toho čistýho Zemana a už půjde do toho senátorského křesla za to, co pro tu ČSSD a ten pro ty všichni udělal. Takže on už dneska kandiduje zase do politiky. Takže když vám někdo řekne, že odborový posové něco pro vás nikdy udělali, není to pravda. Podívejte se, jak vypadá ETA Hlinsko. Podívejte se, jak vypadají podniky tady, které jsou státní. Ani dozorčí rady tam nepracují pro nás. Protože díky dozorčím radám se z prstátních podniků vyplácejí dividendy, místo aby se zaměstnávali lidi. Protože kdyby ČES nevyplatil ani korunu v dividendě, tak je to ročně 68 miliard. Protože ČES vydělává 60 až 80 miliard ročně vyplácí v dividendách. To je, když už jsou zaplacený kanceláře, notebooky, počítače, ty telefony a ty superkáry, potom všem, co zaplatí, tak potom jsou ty dividendy. To znamená, ČES vyplatí 68 miliard v průměru ročně. No, já si, to je 60 tisíc lidí s platem, nebo 100 tisíc lidí s platem 6 tisíc měsíčně a tak dále. No, to jsou čísla, které úplně, když je to 280 miliard se vyplatí celkově v dividendách, no tak to máte milion lidí, který berou 28 tisíc hrubýho. 280 miliard se vyplácejí všechny dividendy zhruba ze státních podniků. Takže to máte zaměstnaných milion lidí s platem 28 tisíc hrubýho. Stát by si z toho okamžitě vybral svoji dáň. To znamená, okamžitě by byla plná státní pokladna, to znamená 40% z toho, nebo 45% z toho by okamžitě bylo v rozbytku státu. A ještě by lidi měli zaměstnání a ještě by měli možnost utrácet peníze. Ale to nikdo nechce, to vám nikdo neřekne. To sem přijede Kalousek, to sem přijede tamhle ten, všichni ty darmožrovni. On byl takový ten krásný vtip, že jo, jak to bylo? Jak ten tatínek měl ty tři syny, že jo? Jeden byl v té komunistické straně, že jo? Ten nejstarší byl v té komunistické straně, druhý byl v té socialistické straně, že jo? A ten třetí byl taky komunista, že jo? Takže ono to tak bylo. Takže nic, já jenom, že mám takhle občas ty myšlenky, které když tady mezi váma chodím, tak probliknu, tak jenom abyste si uvědomili, že to opravdu jde bez těch politických stran a přijďte se toho 17. 18. hlavně 19. listopadu do té Prahy podívat, protože o tom, že jsme tady dneska byli, o tom si tady zítra v těch novinách nepřečtete, jo? To si pište. Oni jsou hluchý, oni jsou tady někde za rohem, ale oni neslyší. Ale vy tady jste náhodou kolem, tak já jsem rád, protože vím, že náhody neexistují, takže přeju hezký den a já dám tady slovo dál. Zdenku, zapomněl jsi ještě na ty desítky, možná stovky miliard, co dává čest na těch reklamám, to reklam, to je všechno z vašich peněz. Oni vám všechny ten šmejt ještě nabídnou přes ty reklamy a ty si zaplatíte, protože ty, oni to tam mají jako náklady. Prostě, to je ten E.ON a tak další. Ano, prostě vás odrbávají a odrbávají. Takže, jestli chcete za ty svoje peníze, co vyděláte,
Ne, muziku dáme. Jenom jsem chtěl úplně Zlinka, že to není jenom těch 60-70 miliard, co ta říkal. Znásobte si to ještě tím, co oni dávají. A dávají taky do sportu a do kultury, ale jenom tam, kam chtějí. A to je taky z vašich peněz, to je to. To by tam mohlo zdat. Ale já proti sportovcům a kultuře nic nemám. Ale měla by se financovat jinak, ne z vašich peněz. Až tady bude normální společnost, my si ufinancujeme náš sport a kulturu. Ale kulturní. Tak já vám tam teďka dám písničku od Staratele Majka Spiritále. Já jí musím dát asi 30 vteřin od začátku, protože nám je pár takových ostřejších slov slovenských, který bych nerad pouštěl, aby z nás neudělal nějaký hrubiány, ale uslyšíte jasně, co se v té písničce zpívá a jaký je tam odkaz. Pak, ať je to občas možno kvůli brachu mysli, nebuď hlupák, to začínalo. Keď chceš pochopit, kdo si, začni pátrať, lebo keď neurobíš nič, budeš chátrať. A keď to občas možno boli brachu mysli, celý tvoj život je iba odraz tvojej mysli. Keď chceš pochopit, kdo si, začni pátrať, lebo keď neurobíš nič, budeš chátrať. Nebuď hlupák, brácho, nebuď obmedzený, otvor si oči, dávaj pozor, nebuď zaslepený. Myslíš si, že všetko vieš, si o tom presvedčený, aby si raz nebol nepríjemne prekvapený. S, dokonce i nejaký zatopnú na devítku. A uvědomme si, že tam chyběli i sociální demokraté. A jestli mě někdo chce říct, že je náhoda, že ten zákon sněmovnou prošel o jeden jediný hlas, tak je to naprosto k smíchu. Protože ti lidé prostě věděli, kdo tam bude chybět za opozici takzvanou a kdo tam bude za koalici. Takže přemýšlejte nad tím, lidi. Uvědomte si, že je třeba vidět za oponu a nezabývat se jenom tím, co je nám předváděno v médiích, protože tam lžou a manipulují s informacema. Takže já vám tam pustím nějakou další píseň. Ziggy Horvát. S mírem muže král si vzal. Odboje taky nespíme na nějakých vavřínech a chceme přiložit ruku k dílu. Tak jsme vyhlásili spanilé jízdy po celé republice. A to znamená to, že kde si občané nahlásí demonstraci podle článku 32 ústavy, jakože jsou občané v odporu, protože jdou bránit svá demokratická práva a svobody, a pošlete nám to oznámení na tom místním městském úřadě, tak my vám tam přijedeme udělat, říkáme toho spanilou jízdu, a vaše občany seznámíme s tím, že jsme podali oznámení o těch trestných činech proti lidskosti, důstojnosti a svobodám. Protože jsme zjistili, že když veřejnoprávní média vám o tom neřeknou, tak většina národa neví, že to je řešení, na které je můžeme udělat. Všechny ty, co nás tady ukradli. A když si teda to zorganizujete, tu demonstraci upozorňuji, musí být tři pracovníky předem, než určité, které náměstí, v kolik hodin a tak, bude k tomu určeno. Tak když nám pošlete kopy, tak my vám tam dojedeme. Už jsou tady, včera jsme byli v Karlových Varech, máme požadavky z Mostu, máme požadavky z Chomutova, máme požadavky z Olomouce a máme požadavky z Třince. Čekáme
jenom na tu dobu, až přijde kopie toho, že jste to nahlásili na magistrátu svého města. A ještě vás upozorňuji, když tam bude napsáno, že ta demonstrace je kvůli odporu občanů České republiky podle ústavy a listiny základních práv, tak z mezinárodní dohody o lidských právech mají tyto státní orgány a tyto státní instituce pracovat ve prospěch občana a podporovat je. To znamená, že to mají vyhlásit tuto demonstraci a tento odpor místním rozhlasem a všema prostředkama, že se bude ten den tolik hodin konat to a to. A že tam budou přiloženy dokumenty o oznámení o zločinech vlády, politických stran, prezidenta, teď mi vzali pití, ale to je jasné. Všechno, co je v tom oznámení. A jsou k toho přiloženy podpisové archivy a osoba starší 15 let, jestli jste souhlasit s tím oznámením, ten archiv podepíše a my podepsané archivy budeme posílat vrchnímu státnímu zástupci doktorce Bradáčovi. Ano. Takže oni jsou, když jdete do odporu, povinní z mezinárodní smlouvy o lidských právech jít na vaši podporu a dělat všechno proto, abyste docílili toho, co chcete, občané. A oni místo toho proti vám posílat městskou policii. Takže konajte. Zahraj nám, Miloši, zahraj nám. Tancuj, tancuj, občane, občane. To je nová hymna podle Kalouska. Tancuj, jak ti pískáme, pískáme zlato kopu. Elita, elita, mandátem je nabita, nabita. Mandát máme, dál to známe. Tuk, který je levnej, kokosový tuk, sojovej. A ti lidé dostávají v podstatě zánět žil. A ty žíly tím, jak jsou v neustálém zánětu, tak samozřejmě začínají reagovat a potom z toho jsou nemoci. Jako Alzheimer a tak dále. Takže je to naprosto jinak a ten doktor, který je Američanem a v podstatě patří taky k celosvětovému hnutí, který se v Americe snaží bojovat za to, co bojujeme tady my, tak poukazuje na to, že dnešní lidé jsou v podstatě nástrojem farmaceutických lobby. Protože celý život vyděláváte a nakonec, když chcete být odoperováni, tak musíte mít peníze. Když je nemáte, musíte prodat to, co jste celý život střádali. A když nemáte nic, tak prostě zemřete na ulici. Takže v ústavě je dáno, že zdravotní péče musí být bezplatná. A dnes je to obcházeno tím, že je částečně hrazen lepší výkon. Ale každému musí být jasný, že toho lepšího doktora, ten, kdo si zaplatí, tak ten doktor má jenom jeden čas. A že už nebude mít čas na to, aby operoval obyčejné lidi. Takže v podstatě jdou proti ústavě České republiky a listině práv a svobod. Takže je potřeba si uvědomit, že musíme využít paragrafu 21 listiny práv a svobod, kde je dáno, že demokracie je vládou lidu, kde lidé mohou vládnout přímo nebo skrze jimi volené zastupitele. Nikde není psáno skrze zastupitele politických stran. A jediné, co chceme, dát lidem myšlenky, aby lidé věděli, že politické strany naprosto selhaly a za 23 let se z nich staly jenom organizované spolky downerů, podvodníků a lhářů. A je to síto na tu největší špínu národa,
Takže já věřím, že tu největší špínu národa nechcete volit. Já dám ještě na chvíli Josefovi slovo a něco jsem zapomněl. A pak pustíme píseň. Miloš říkal svatou pravdu, ale zapomněl na jednu věc. Do této situace, kdy tady máte 500 000 nezaměstnaných, plno bezdomovců, plno problémů s tím, že dostanete všeho dostatek, ale na dluh, zadlužíte se na to, abyste jim spláceli 40 let něco, abyste dokonce pak mohli do něčeho vlastnit. Tak za to můžou oni. To je práce těch politických stran za 23 let. Nic jiného vám tady nevybudovali. To je jejich produkt. A teďka lidé, ať nevezmete moc a vládu, budete muset tuto spoušť po nich 20 let dávat do pořádku. Abyste věděli, kde je příčina. Příčina je v nich. Všechny peníze, které vy jim vyděláte, místo by byly v prospěch lidu, máte toho plný televize a to, tak víte, kde jsou. A vy to tak chcete? Vy takhle chcete připravit budoucnost svým dětem, vnukům a pravnukům? No tak to jste teda pěkný rodiče. Jestli si chcete nechat vychovávat děti těma televizníma pořadama plného násilí a pak se divíte, že vám vraždějí děti za to, aby si mohli vzít pár korun na hazard nebo na drogy, tak bouchne babičku sekerou do hlavy, aby si mohl koupit dávku. Tak to ne, pánové. To se musí vykořenit hned začátku a říká se tomu v prevence. Tu oni opomněli, protože on by za tím mamunem vůbec to nekontrolovali, neměli to pod kontrolou. A teď nám tady vládnou drogové mafie, mafie hazardu, mafie obchodu s lidským masem. A to my nechceme. A v tom já vám tady svoje děti, vnuky a pravnuky nenechám. To vám přísahám. To, co jsme sem vám přijeli říct, je vlastně, že média vám stejně tady o těch akcích budou lhát, protože oni si to stejně napíšou tak, jak budou chtít, nebo respektive, jak jim to někdo odsouhlasí. Stejně tak tady pomluvili Miloše Caka, že tady psal po náměstích vápnem nějaký protistátní věci a tak dále. Oni napsali čmáral po náměstí, ale čmáraj malí děti a čmáraj věci, které v podstatě nerozeznáte. Ale já jsem psal jsem to, co je tady, a psal jsem pravdu o tom, o čem většina lidí v této zemi ví, že 89. je Klausem řízený podvod. A nebo vůbec řekněme řízený podvod, jestli to byl zrovna Klaus, který všechno, co jsem tady šel náhodou kolem a dostal tu možnost před 89. jezdit ale tak jak do tak dlouhý nemáme, tak no, jak zemí, aby se naučil tomu kapitalismu, a který pak provozoval. Tak je to za, no, jestli to byl Klaus, nebo
jiný podvodník, který by nastoupil na jeho místo a tuhle tu zemi by přived do opravdu velký lobby demokracie a podvodu, který je tady na nás páchaný. A to, že jsou tady novináři, který se bojí říct, z kterého deníku jsou, tak to jim dokazuje, jak je to směšný. A že žádný svobodně ani ty lidé nežijou. Jsou to prostě jenom loutky. Loutky, stejně jako jsou politici loutky, tak jsou loutky novináři. A pokud by tohle z toho oni otiskli na hlavní stránku novin, nebo tam dali webové stránky a napsali lidem pravdu, tak je vykopnou na ulici. Takže ti lidé, než by byli vykopnutí za pravdu, tak a zkreslovat a manipulovat se informacemi. Stejně tak jako pardubický deník, který manipuloval informace o tom, co jsi... A říct vám, abyste se nenechali otrávit tím, že si o tomhle tom třeba možná zítra přečtete něco jiného, než jste tady zažili. A je to dobře, ať ty média ukážou, jaký jsou. My je nebudeme pomlouvat o tom, co budou dělat zítra. My jim říkáme pravdu o tom, co tady napsali o Milošovi a že o něm lžou. A že vlastně lžou i o našich akcích. A to je daný. A jestli tam napíšou, že jsme vás tady vyzývali k tomu, abyste přišli 17., 18. a 19. listopadu na Václavský náměstí a že se vrátíme v té časové spirále, kterým si prochází náš národ a vrátíme se zpátky do roku 48. Ale bez toho, že by to vyhrála nějaká politická strana, ale to, že si uvědomíme, že vlastně my lidi si můžeme rozhodovat sami. To znamená, vrátíme se do roku 48. Použijeme, nebo když nás tam budou davy, tak se budeme podívat na Pražský hrad a budeme tlačit na prezidenta této země, aby podepsal demisi vlády a zvolil toho člověka, který tam ty lidi přivede a kterýho si ty lidi vyberou na tom náměstí. Hold jednou tady rozhodne ulice. Stalo se to tady v roce 48, proč by se to nemohlo stát v roce 2012, když si ty lidi uvědomí, že to nebude pro politické strany, ale že to bude pro lidi. Protože to je ta podstata. Někdo opravdu tady říkal, hele, ty vole, vy to děláte proto, abyste si nakapcovali a tak dále, jen co se tam dostanete a tak. Tak já vám řeknu, občané, my to neděláme. Možná si to můžete myslet, to je pravda, jako vaše myšlenky vám nemůžu sebrat, ale to, co prosazujeme my, je, že vy si tady, v tom místě, kde bydlíte v Pardubicích, zvolíte člověka, který bydlí vedle vás v paneláku. Protože si zvolíte člověka, který ho znáte 20 let, nebudete volit nějakýho šizunka, který vám tamhle popraví auto a vy tam k němu běžíte za týden znovu, že to auto máte znovu rozbitý a on vám řekne, trhni si nohou, člověče, zapláť a takový a to. Takže nebudete si moc volit tyhle ty lidi. A tím pádem si nebudete moc volit, nebo nebudete volit ani mě, že jo? Protože to byste museli být blázni, když říkáte, že to dělám pro to koryto, abych se do toho koryta dostal. A já vám dávám tu moc, aby vy jste si tam zvolili toho vlastního člověka. Jo, jestli si zvolíte mě, to já nevím, to já nechám na vás a já takový ambice ani nemám. Ale zvolte si člověka, který ho znáte a který za vás bojuje. Můžete si zvolit třeba toho nového Zemana za prezidenta. V přímý volbě teda, jak oni tomu říkají, protože je to podvod. Není to žádná přímá volba, je to podvod, že se lidi tady zvolí prezidenta. Jak si ho můžou zvolit, když ho nemůžou napsat? Třeba můj kandidát je úplně někdo jiný, který tam ani není, protože on je natolik morální, že by se nestavil do té situace, že by o sobě vykřikoval, jak je dobrý a proto mě volte a tak dále. Ne, on by počkal na to, až si ho vy zvolíte a pak by řekl, že... Až si ho zvolí lid, každý prezident. Tak by to mělo být. Takže jestli jsem vám tady dneska nastínil, že přímá volba prezidenta by mohla probíhat stejně, jako si volíte československou superstar, tak si klidně takhle můžeme zvolit i toho českého prezidenta, který by pak pocházel opravdu z lidu. Protože když každý občan, který by získal 1000 hlasů voličů a byl by a přiznal by teda nebo
řekl by, že teda bude kandidovat za těch tisíc lidí a tak dále, aby byste mu pak dali tu šanci, tak je to něco úplně jiného. Ne, že se člověk postaví sám a ještě bude platit 20 korun za každý podpis brigádníkovi, to je ten dlouhej, ten to dělá, to je ten nejlepší prezident. To je ta kádrová rezerva komunistické strany Československa. On to ten dlouhej tenkrát docela dobře vychytal, takže on se stal rychle tím ministrem, rychle odešel a dneska si postavil, nebo má postavený ten barák asi za těch 20 milionů, nebo jak to tam, ale to je v pohodě. Takže takovýhle lidi si klidně volte, protože to jsou ty kandidáti, kteří se vám sem přijdou představovat a budou se tady být v prsa, jaký jsou to bombardáci. Takže a že vám dají 20 korun, anebo párek v rohlíku. My nemáme vůbec nic, aby jsme vám tady dali. My nemáme ani na to, aby jsme vám tady dali zadarmo placku. Protože my za tu placku jsme zaplatili vlastně 20 korun a když nám dáte 30, tak máme 10, tak máme 2, teda takhle, my jsme za ní dali 10 a budeme mít 20 korun vejvar na to, aby jsme koupili benzín. Prosím. Aby jsme se mohli dojet. Někdy komunisty byli lepší jak všechny ty strany. Nahlás! Byli nejlepší, nebudou to. Říkáte, že za komunistům se žilo líp? Já to nepopírám. Ale i ty oni, ale i oni dělali chyby a i oni zavírali lidi do kriminálu, pane. Ani jedna strana není lepší, jak byli. Žádná strana není dobrá, žádná. Ani ta komunistická, ani ta křesťanská, ani ta socialistická, žádná. Protože to je o tom, že žádná z těch stran už není dobrá. Ani ty komunisti, ani ty sociální, ani ty křesťani, to se můžete přesvědčit. Jako dneska v Karlových Varech vlastně rozkrádá na komunální politice komunisti, kteří to tam vládnou v opozici nebo v koalici a tak dále. Podívejte se všude, kde se na těch úřadech dneska se uzavírají opoziční a dohody a koalice a sedí tam červený, modrý se zeleným dohromady. Dneska je to stejné, akorát, že nám se tady snaží lidi podsouvat, kteří jsou starší, tak se nám snaží podstěhovat opravdu, že zlatý komunisti. Já nepopírám, že se za těch komunistů žilo lidem líp, ale i tam umírali lidi v kriminále. Zavírali kriminály, dělali koncentráky a tak dále. Takže to jsou věci, které my odmítáme. A to, že to dneska dělají jiný a jsou klidně modrý, zelený, nevěřte tomu, že ta levice je tady stejně pro vás, jako jsou tady ty pravičáci, vůbec ne. Oni jsou tam jenom pro tu svoji kapsu. Takže já k tomu jenom dodám to, že tady vlastně komunismus nikdy nebyl, protože komunismus je vláda lidu a vlastnictví výrobních kapacit státu lidem a to komunisté nedovolili, protože oni chtěli ty svoje posty a mnoho z nich tam bylo dosazených režimem, aby drželi ty lidi v nevědomosti. Stejně tak, jako jsou lidi dneska díky médiím a politickým stranám držením nevědomosti, aby jsme sloužili různým kam, které nám podsouvají svoje krásné peníze, papírky, které vytiskly a čísla na účtech, které neexistují. Takže v podstatě velice dobře si koupili všechno, co lze a dneska si kupují díky tomu, že ty peníze odvádějí do daňových rájů, tak si potom kupují i dluhopisy státu, jak řekl jeden ekonom. Já jsem z toho málem omdlel, když povídá ten ekonom na tom ČT24. Víte ale, pane redaktore, oni ty peníze, které jdou do těch daňových rájů, v úzovkách řeknu, okrádají vlastní stát, tak oni za ty peníze zase kupují dluhopisy těch zemí. Takže prakticky tím řek, že je úplný blbec. Protože manželce krade vlastní doma peníze a pak jde s ní do banky, aby si vzala manželka hypotéku, protože nemá na to, aby utáhla chod vlastní domácnosti. Je to prostě ekonom magor. Nic jiného to není a takovýhle lidi nám dneska dělají ekonomiku a bankovnictví a ta jejich morálka, ta dosahuje opravdu inteligence zvířete. Takže já tam pustím nějakou muziku a jsou to šmejdi. Jsou. Lítal jsi skřivan v oblacích.
tak už to tam zase běžela další písnička. Teď jsem si vzpomněl, jak tady byl ten občan, přijel na tom kole, byl to starší občan a říkal nám tady, co máme proti těm komunistům, když za těch komunistů byly ty stopy a proč jako je nechceme volit. Tak já vám to vysvětlím. Protože to bylo v parlamentní zastupitelské demokracii, jejíž úloha právě skončila. Nám je jedno, koho občané zvolíte, ale v přímé demokracii. To znamená, v obci, ve městě si tam jdete třeba ODSáka nebo komunistů, ale ať je to člověk, který je odborně a morálně na vyšší, a vy to o něm víte. Ať vám tam ty vaše kandidáty nepřihazují politické strany. Prostě si tam ty kandidáty předložte sami. Vy si je tam dejte. A to je ta přímá demokracie. Jak se můžete dostat ke skutečné demokracii, aby se vám těch 17 bodů splnilo. Tomu se říká forma vlády. Přímá demokracie je forma vlády. A tohle to je produkt formy vlády, skutečná demokracie jako na Islandu. Zdeněk vám to tady vysvětloval, jaký to byl proces, než udělali na Islandu občanskou společnost. Čím museli projít, jak to dělali a že si to dělali sami lidi, referendy, přijmuli novou občanskou ústavu. A abyste mysleli, nemysleli teda, že lid není připravený, tak vám tady z toho místa oznamuji, že již 3 roky na internetu visí návrh nové občanské ústavy. Stačí si to jenom nalistovat, přečíst. Takhle. Jojo, a já jsem se vždycky uchratil, víte, a ono, když takhle, tak to ono je to slyšet lepší. Takže, občanská ústava už je na světě. A jak po převzetí moci a vlády lidem, což je přesně podle ústavy, jak to tady bude vypadat, tak hrejte, já vám oznámím jedno tajemství, které vám v televizi neřeknou. Tak na tom se už pracuje 5 let a už to existuje. A je tam i nový průběžný volební systém. A najdete to zase na internetu. A jestli chcete o tom vědět víc, tak si nalistujte www.sk.dn.cz nebo www.4odboj.hy.cz a tam to najdete i s komentáři a s dokumenty, které existují ještě před rokem 89 a týkají se těch, kteří vám tady ukradli veškeré národní bohatství, protože to bohatství, co je v zemi, na zemi a ve vesmíru, tak to je vaše občané. A oni vám to privatizací zprivatizovali. Tak my uděláme opačný proces a my to. Ježíš, tak to je reprivatizace, že? Tak my to uděláme reprivatizací a zase si vezmeme nazpátek všechno to, co nám bylo ukradeno. Když oni toho mají plnou hubu, když se jedná o nějaký ty restituce a stejně jim nikdy nic nepatřilo od jednoho druhého, takže co bylo ukradeno, že máme vráceno. Tak my to chceme taky. My, který tady máme mít tu vládu a moc. A my jsme tady, my se o ní hlásíme se všemi právy a povinnostmi, ale taky se všemi důsledky pro vás, kapitalisti a privatizéři. A taky jsme vás za to obžalovali za vlastizradu a kolaboraci s cizí mocí. Protože to není nic jiného, když náš stát prodáváte za babku cizí moci, oklešťujete náš stát, rušíte jeho celistvost,
Tak to je vlastně zrada, jak vyšitá. Podívejte se do trestního zákoníku, podívejte se do Ústavy České republiky, podívejte se do listiny základních práv a svobod, podívejte se do mezinárodních dohod a úmluv o lidských právech, svobodách, kultuře, sportu. Takže teďka už jsem kecal to znovu, teď zase něco od kultury, dostanete písničku. Ale všechno to tam máte, stačí jenom, abyste se na to podívali. A oni, ať si to hlavně teštovou, ty naše státní instituce, protože neznalost zákona nikoho neomlouvá, ani je. A já to chápu, protože každý musí nejdřív doma uvařit, vyprat, vyžehlit a tak dále, co bychom si bez těch ženských počali. Zaplať pánbůh, že ty ženský máme doma a díky nim můžeme stát tady a můžeme k vám mluvit o tom, že rok 89 byl podvod a že to nebylo žádný, že to nebyla žádná revoluce, že to bylo to, co si tady ty komunisti a ty ostatní předali tu moc pomocí tý STB a pomocí těch nastrčených lidí. A kdo tam dneska sedí 23 let a jak to tady řídějí, to víte vy tady v těch Pardubicích sami, jak se vám tady dobře žije, jak tady nemáte nezaměstnanost, jak tady na těch stavbách ty lidi pracují na ty živnostenské listy, aby za ně nikdo nemusel nic odvádět a platit, aby měli ty rabaty na to, aby mohli jezdit tom Ferrari a v tom Porsche a tak dále. Já osobně, já mám staříčkýho Mercedesa z roku 90, je to pouze auto, který je 23 let starý a plní mi tu službu stejně jako ty nový káry. A to, že vás dneska nutí díky S1, S2, S3, S4. V Praze už to došlo tak dalece, že dokonce těm starším vozům zakazují jízdu do Prahy, protože vy si musíte koupit to nový auto za ty 3 roky, abyste splňovali ty jejich nové vyhlášky a tak dále. A to jsou všechno věci, které vás tady hodí do té spirály. Každých 5 let potřebujete vyměnit tu boiler, tu pračku, tu ledničku, tu televizi, protože ono to už je dneska všechno udělané tak, aby to těch 5 let vydrželo a po těch 5 letech, aby se to začalo kazit a aby ten ekonomický růst byl ten nejdůležitější. Ale byl tady člověk, který mi říkal, jestli znám pana Kellera, tak znám pana Kellera, je to sociolog. A ten sociolog na otázku Miloše Cacha, protože pan Keller přijel sem do Pardubic a Miloš Cach mu položil otázku, jestli se umí představit vládu bez politických stran, že ty politické strany už tady nebudou vládnout, tak řekl, že to si neumí představit, že to jako, to já nevím, to asi nebude. A pak taky mluvil o Iloně Švihlíkový. Ilona Švihlíková je ekonomka a když se jí zeptáte, jestli to jde bez toho ekonomického růstu, naopak, ten ekonomický růst je právě to špatný, co tady je, protože my nepotřebujeme ekonomický růst k tomu, aby jsme se tady měli dobře. My potřebujeme růst HDP, to je hrubý domácí produkt. To je to, aby se tady vyráběly české věci. Stejně tak, jako se tady vyrábělo nedaleko odsud Etahlicko. To byla fabrika, kde se vyrábělo do celého světa mixéry, do celého světa kuchyňské potřebiče. A oni z těch spotřebičů udělali spotřebiče takový, že vy je spotřebováváte. A to není dobře. Dneska je potřeba, aby se tady v našem státu dělalo to naše maso, aby se tady produkoval ten náš salám, aby jsme tady měli ty svoje vlastní potraviny, které dneska mají úplně jiné hodnoty. To znamená, špekáček je z 20% maso a všechno ostatní jsou blafy, ale ten organismus je nastavený tak, že z těch blafů se vám stane ta energie v tom těle a na základě toho vlastně vám funguje ten mozek a fungují vám ty organismy vevnitř. A pak přijdou ty lobbysti a řeknou, že vlastně ono, když se to maso udělá ještě horší, tak i my ty potraviny stejně budeme jíst, protože co jíst, když nemáte co? Jenom to, co je v těch krámech. Takže je potřeba se jenom nad tím zamyslet a já věřím tomu, že se 17., 18. a 19. listopadu vrátíme zpátky do roku 89 a už si nenecháme tu naší evoluci, protože my neděláme revoluci, my děláme evoluci, ta je o myšlení. Takže každý z vás má ten mozek k tomu, aby se zamyslel nad tím, jestli potřebujete Kalouska, Nečase, Topolánka,
jestli potřebujete ty zprostředkovatelé služeb, jestli potřebujete ty prodejce, ty energie, aby oni bohatli a na základě toho vlastně vyplatíte drahou energii. Platíme nejdražší energii elektrickou v Evropě a to ji vyvážíme pod cenou. Pod cenou vyvážíme do Německa, do Rakouska elektriku, energii, která vlastně tam jim slouží k tomu, aby si tam oni na základě toho vydělávali daleko víc peněz. Protože každá německá firma už má dneska vlastně filiálku tady a my vlastně produkujeme hrubý domácí produkt Německa. V Mladé Boleslavi se produkuje hrubý domácí produkt Německa. Škodovka dneska patří Němcům, nepatří nám. My ji tady jenom vyrábíme. Dokonce jsem někde slyšel, kupte si české auto Hyundai. Hyundai není české auto. A je to zase v Nošovicích. V těch Nošovicích se produkuje hrubý domácí produkt Koreji, ne České republiky. Dokonce jsem slyšel, že ta fabrika vznikne proto, aby se tam zaměstnalo 5000 lidí a dneska tam pracuje 3000 lidí, kteří jsou z Polska, z Vietnamu a tak dále. Já vím, i u nich se žije špatně, na to oni pořád spoléhají. A vy se nemůžete jako rodina spoléhat na to, že dostanete 10 nebo 12 tisíc a celý plat vlastně dáte pouze do nájmu a do elektriky a žijete z 2-3 tisíc. Takže to jsou věci, které jsme vám sem přivezli, pár těch myšlenek jsme vám tady předali dneska. Jsem rád, že jsem tady mohl mluvit. A jo, v tým prdeli už dávno jsme hochu. To je, umíš dobře křičet z hospody, to je dobrý. Je to dobrý sedět v hospodě u piva a křičet do prdele, když v tým prdeli a na tým prdeli si člověk sedí. Tam je ten mozek. Půlky lidí, kteří sedí v té hospodě, mají ten mozek právě v té prdeli, o který mluví. Takže přeju hezký den a hodně štěstí lidí.